Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Dobrý den, vítejte na Houseboatu, já jsem jeho kapitán a jmenuji se Petr Horký. Bojíte se stárnutí? Bojíte se snad i smrti? Je chyba hrát sám se sebou hru, že tady budu na furt. Spíš je dobré o tom popřemýšlet a alespoň maličko si to stárnutí připravit a zlepšit. Dnešním hostem je expert na tuto problematiku, primář gerontopsychiatrie v Bohnické léčebně. I když se tohoto tématu možná doopravdy bojíte, o to víc doporučuji poslech. A nebojte se, místy je to i legrace. Pokud si pak budete chtít rozhovor poslechnout celý a navíc bez reklam, pojďte na herohero.co/Petr Horký, kde vás čekají bonusové materiály, speciální nabídky a také kompletní archiv předchozích rozhovorů. Než kameraman Jakub Pavlištík pozapínal všechny ty stroje, tak jsme se s mým dnešním hostem pustili do debaty, která je pro mě, jako teď to zpracovávám, jako převratná, a nebojte, za chvilku se k tomu dostaneme. Mým dnešním host je tedy primář gerontopsychiatrického oddělení psychiatrické léčebny v Bohnicích, Richard Kromholz. Dobrý den. Dobré odpoledne, dobrý večer. Podle toho, kdy si to kdo pustí a jak to bude konzumovat, jestli v uších jenom ve sluchátkách. Venku už je tma, tak je asi podvečer nebo večer. Ano, tak. Ano, máme přesně 16 hodin 13 minut. Tak. Teďka. Jeden z nejkratších dní v tomto roce, než přijde novoluní. Den pro depresi. Výborně, to je dobré. A budeme se bavit o stárnutí. Co to vlastně je, když člověk stárne? Jenom, jako chci jenom takové jako úvodní zhrnutí, nebojte, nezůstaneme se tady v tom plácat. Co to vlastně je, že stárne? Těch definicí je milion. To, jak si vzpomenete, tak prostě stárnutí je biologický, je chronologický. Biologický, jak nám stárne naše tělo, jak nám přibývají vrásky, jak prostě neuběhneme stovku za tolik, kolik jsme ji uběhli před 30 lety. Chronologický to je, že si prostě řekneme, že od tý doby, kdy se ten člověk dožije nějakého věku, tak je star. 50 let slovutný kmete. Ano, vrchlický. Ano. Tak dneska taková ta nejčastěji přijímaná hranice i z hlediska demografických jaksi grafů a třeba členění zdravotní péče a podobně, tak se bere jako, že ten začátek stáří je v 65. Posouvá se to samozřejmě. Samozřejmě se to posouvá pořád výš a výš. Pak je stárnutí sociální, zná, kdy jdem do penze v podstatě. Plus skladba přátel a způsob těch vazeb, jak fungují, tak, to je jasné. Takže toho, těch definicí stáří a stárnutí je strašně moc, ale tak, když to vezmeme tak jako podle toho věku chronologického, tak si můžeme říct, že v těch 65-70 letech už ta etapa stáří určitě na nás padá. A my máme někdy od těch 35-40 čas si to připravit tak, aby i ta etapa 65 plus za něco stála. Takhle na to koukám já. Souhlasíte s tím, nebo mě řeknete ne. To by mělo být jinak. No, je to trošku jinak, protože no, samozřejmě my jsme se toho dotkli ještě, než jsme si začali teďka povídat. V podstatě my se na to, jak prožijeme stáří, chystáme odmala tím, že vidíme, jak lidi prožívají stáří. A jo, říkám si, toto mě asi taky čeká a dívám se na to, takže kolem mě. Když trávíte třeba čas se svými prarodiči jako dítě, když jste u nich o prázdninách, starají se o vás, babička vás rozmazluje, dědeček a tak, a vidíte, co dělají jako staří, tak takovou získáváte představu o tom, že takový třeba bude i vaše stáří. Jasně. Tak se k tomu jako trošku, takže to člověka formuje, ať chce nebo nechce. No a pak se samozřejmě na to nabalují životní zkušenosti, to, co člověk dělá, čemu se věnuje, jak prostě vnímá vůbec populaci starých lidí, pokud ji vnímá, jestli ji nevytěsní úplně. A nebo jestli říká, to jsou lidi staří, to mě vůbec nezajímá. Tak, to je, jsou obtíže s nima jenom vlastně. To jo, to, co se dneska čím dál tím víc objevuje třeba na sítích a podobně, že jestli by vůbec starý lidi měli mít volební právo. Prostě nevypadat už. No,
jestli proč vlastně řešit jejich důchody a tak a takový věci. Buď si našetřili a starali se o sebe, anebo ne, tak sorry. Takže samozřejmě, že tohle to všecko k tomu nějakým způsobem tendujeme k tomu, jak bychom asi chtěli prožít, jak si myslíme, že by se mělo prožít naše stáří. Nebo, a ať už v tom pozitivním nebo negativním, třeba si řekneme, jako tak, takhle bych to stáří prožít nechtěl a udělám něco, abych ho prožil jinak. Můžu udělat něco, abych ho prožil jinak. Tam už přichází na řadu ten můj 35. rok, ne? Jako cvičit, držet se mentálně zdraví. Já čekám, jestli tam někde řeknete, ale to máte vlastně pravdu, já tomu fandím. A nebo řeknete, hele, ve finále to je úplně jedno. Je hezký se snažit, ale stejně si to na vás šáhne. No tak, šáhne si to na vás nepochybně, ale rozhodně si to šáhne na každýho jinak. Šáhne si to jinak na člověka, který celý život sportuje, nekouří, nepije, má spoustu aktivit a zájmů, je mentálně aktivní, má koníčky a jinak si to šáhne určitě na člověka, který za celý život přečte tak maximálně sportovní stránku novin, půlku volného času tráví po hospodách, vykouří 20 cigaret denně a více a každý den vypije své 4-5 piv, no tak. Prostě tam to stáří vypadá rozhodně jinak. No. Tak pojďme konkrétně. Fakt to je o tom, že když budu se snažit furt jako nějak být mentálně aktivní, něco se učit, nebo aspoň luštit křížovky nebo něco, takže jako lépe budu odolávat zubu Alzheimerovu? No, zrovna u těch nemocí, což Alzheimerova choroba je nemoc a je to nemoc zlá, kterou současná medicína v podstatě neumí uzdravit, neumí vyléčit a ať chceme nebo nechceme, tak končí špatně. Tak zrovna tam je ta nemoc velmi demokratická v tom, že s ní onemocní jak univerzitní profesor, tak ten pomocnej dělník. To tak prostě je. Ale rozdíl je, za jak dlouho ten Alzheimer ohlodá prostě ty mozkový buňky, takže ten člověk nefunguje u toho univerzitního profesora, u toho pomocného dělníka. To je pravda, že tam, kde je velká ta funkční rezerva, tak těm lidem dlouho, jak si ta mentální kapacita stačí na to, aby normálně fungovali třeba doma. Bezpečný prostředí, znám ho, rutiny, tak, soustava. Těch. A jistě, když je to člověk, který celý život třeba i když nemůžeme říct, že by splňoval parametry, protože by byl alkoholik, ale pil, no tak tam je jasný, že ten mozek nevydrží tolik. Že prostě stačí, když toho mozku ubude troška a už to vadí, už to tomu člověku třeba nestačí k tomu. Takže opravdu, jako mám-li větší prostor aktivních buněk, tak ten Alzheimer se k ním prokouše ke všem za delší dobu, než tam jako ten ostrůvek intervence. Řekněme, že ty buňky, kterými zbývají, stačí obstarat takový ten normální servis toho organismu. A budou zbývat déle. Než když halt prostě... To je dobré vědět. Aktivita, opravdu pohyb, sport, takový to otužování, nebo prostě snaha držet furt to tělo v nějaké výzvě, pomáhá to? Určitě to pomáhá. Je to jako se vším v životě. Je to... všecko má mít svoji míru. Byla doba, já nevím, 30 let možná zpátky, kdy se soudilo, a ono to přicházelo hlavně z Ameriky, že vlastně cholesterol je ten největší prostě nepřítel a že sportem a léky snižovat si hladinu krevních tuků, že to je prostě to nejlepší, co můžeme dělat a nejlíp si ji snížit prostě, že tam skoro žádný nebudou, protože pak nebudu trpět žádnou aterosklerózou a tak. Ale Pak se najednou zjistilo, že ty lidi sice jsou úplně jako tělesně zdraví, nemají prostě žádný kornatění cév v srdci a podobně, prostě netrpí ischemickou chorobou srdeční. A oni začali blbnout. Oni prostě se u nich začaly rozvíjet kolikrát časnější formy demence. Jak to? Tak on mozek je... A teď je to samozřejmě nadsázka, ale on mozek je do značné míry chytrý tuk.
Tam spoustu prostě obsahu mozkové tkáně tvoří vyšší mastné kyseliny a vyšší tuky, které jsou prostě spojené do nějaké chytré tkáně, která to... A ten tuk je tam strašně důležitý. A oni prostě jaksi snižovali hladinu všech tuků, prostě cholesterolu, i dobrých, i špatných, všechny byly špatný, tak najednou se ukázalo, že ten mozek začal strádat. Tak to je ale dobré, to je takové jako, takže je to jako se vším, jako jistě prostě každý den si dát jaksi kilo bůčku, tak to není cesta dobrá, ale úplně to vyřadit prostě, ne, tak je jasný, prostě jsou esenciální tuky, které potřebujeme všichni a který třeba vegani mají problém s tím, že prostě nedostávají ve stravě. To je dobré, to zní takovou sympatický. Takže to mozek potřebuje ke svýmu dobrému fungování. Takže jako i to stárnutí s tím, že si člověk dělá radost, je mnohem úsměvnější než to stárnutí plné askeze, protože já budu fungovat dlouho. Já bych s tímhle nesouhlasil. No, pěkně. Ne, není to stárnutí, je to o životě. Jako vůbec o životě. Jako vůbec o životě. Životu jako takové. Že prostě dělat si radost je potřeba. Tak jako malý radosti, tak já už nevím, z čeho to je, z jaký knihy, ale že je potřeba dělat si malý radosti a dělat si je průběžně, protože čekat na tu velkou, to bychom se taky nemuseli dočkat. Takže prostě je to o celoživotním přístupu k tomu dělat si prostě radost. To mi děláte radost, protože já mám takový jako své polárnický pravidla. A jestli pravidla, jsme mladý nebo starý, je to úplně jedno. Vždycky. No. Jedno z mých polárnických pravidel říká, polárník má vždycky důvod k radosti a polárník se má vždycky na co těšit. Že jako, aby mě to tam v těch podmínkách, i když je hnusně, blbě, je to mokrý to oblečení, je mě zima, dneska to nejde. Já si říkám, a večer si dám 2 čtverečky bílé čokolády, tu mám rád, to bude super. A pak si je fakt dám a fakt to je super a fakt mám radost v tu chvíli. A funguje to nějakým způsobem. A má to vliv, je to prostě antidepresivně to působí. No já to s váma jdu probrat konkrétně, to je váš obor. Dělat si trošku radost, je to prostě příznivě to působí. A ví se, že když nejsme smutní, když máme náladu lepší, takže třeba je to jeden z velmi protektivních faktorů ve vztahu k Alzheimerově nemoci. Alzheimerova choroba a deprese má na takový tý buněčný úrovni spoustu shodných markerů, ať už je to deficit různých věcí, nebo naopak nadměrná produkce věcí, které v mozku škodí mozkovým buňkám a tak. Takže jaksi taky ten pozitivní mentální přístup a stav, kdy prostě nejsme naštvaný, nejsme otrávený, nehněte nás stále něco, tak to je děsně dobře. Optimisti teda mají zaděláno na to, aby žili spokojněji a déle. Můžu to až takhle jako vztáhnout? Mají zaděláno, neříkám, že tak jako vždycky budou. Je to z hlediska jaksi života výhodnější nastavení. Odpustím, nelze než souhlasit. Co sexualita v pozdějších letech života nebo v druhé půli života? No, tak o tom se nemluví už skoro vůbec. No, že jo? A mělo by přece. Je pár autorů nebo pár lidí, kteří se tím zabývají a tak jako většinou zůstanou v takovém tom kliše, že sexualita by se neměla vytěsňovat a tak, ale když se na to podíváte potom v praxi, jak to funguje, tak spíš tak každý jako cudně to tak jako nechá být a podobně. Samozřejmě, že sexuální fantazie máme až do smrti v podstatě. Jo. A sexuální život jak si odpískat. Vlastně. A mně se jsem nedávno, něco jsem si připravoval, nějakou přednášku, to je jedno. A tam jsem zjistil, že až mě bude 70 plus, to znamená za nějakých 15 let, tak největší populační skupinou, víte, bude kdo? No, 70 plus, ne? Ne, to budou padesátnice. A je? To budou 50-letý ženský. A dneska je 50-letá ženská, mladá ženská, oni jsou udržovaní, vypadají krásně. Takže já až budu 75, tak prostě nejvíc bude 50nic krásných, prostě udržovaných. Ano, budou o 25 let mladší než my, tak se to bude krásně. Takže a tak
že vlastně naše perspektivy jsou dobrý v tom ohledu. Takže ta zpráva ale je důležitá. Já teďka vzpomínám na dva velký muže, oba dva už odešli z tohoto světa, Miroslav Zikmund a Thor Heyerdahl, kteří oba dva pro mě byli mimo jiné i velkými učiteli toho, jak se pasovat s nastupujícími roky. A s oběma jsem se na toto téma bavil a oba dva si uchovali do posledních dní doslova schopnost potěšit se krásou krásné ženy, s úctou a s respektem obdivovat krásu žen a vnímat to opravdu jako jednu z krás toho světa, na který jsme jako byli přivedeni a zrozeni. A to si myslím, že je hrozně dobře. Já jsem o tom přesvědčený. Nevím úplně přesně, jak to bude dělat dnešní generace genderově a pohlavně fluidní. Ano, jasně. Tak tam by se to mohlo proti sobě zase potkat nějak v těch... Takže to netuším, ale z hlediska asi nás, kteří jsme ještě v tomhle tom takový jako vyhraněnější, konzervativnější. Jednodušší. Možná jednodušší, možná, že to tak jako se nekomplikujeme v tom životě. Tak určitě ano. Je to krása, hezká žena. A věřím, že i pro ženy hezký chlap. I pro ženy hezký chlap. A mně se vždycky líbí, když vidím třeba i ty starý lidi, když jsou hezký. A někteří z nich jsou opravdu hezký. Jo, souhlasím s váma. Určitě. Si pamatuju, nedávno u nás ležel takový pán, byl to pan, nějaký pan docent něčeho, já už vůbec netuším čeho. A to je jedno. A byl chudák úplně dementní. Teda nepamatoval si už nic, nevěděl nic, ale... Byl velmi ušlechtilej. Manželka se o něj velmi dobře starala a on neměl žádný vlasy moc a tak, ale a vypadal jak Sigmund Freud. Já když jsem ho viděl, tak jsem si říkal, ten kdyby se vyfotil a hezky se to naranžovalo a napsalo se tam prostě Sigmund Freud z nějakého roku, já nevím kolik, 30 něco, tak to klidně by, všichni by tomu věřili, že to je fotka Freuda. Jo, opravdu vypadal tak ušlechtile, že i to stáří může vypadat hezky. To je úžasný, se omlouvám za tu jako představu, můj život je obrázkový, tak jsem měl ten obrázek, jak vám přichází a vy si říkáte, tak já ho skutečně potkám v tom mém oboru. A pak zjistíte po pár větách, že ale už si spolu nic moc neřeknete, protože ta demence už to prostě obsála celé. Tak, bylo to tak, ale tak jako to bylo první, co mě napadlo, když jsem toho pána viděl. Jak máme my pracovat se svojí potenciální demencí? Může mě to potkat, ať už chytnu nějakou z Alzheimer, anebo nastupující demence. Prostě stejně to stáří sebou nese z pohledu mladšího člověka dehonestující prvky, ale jsou to atributy, až bych mnohdy řekl. Jak pracovat se sebou? Říct si, kdy to může přijít? Jako tak... Může to přijít. Může to přijít u každého. Taky to přijít nemusí. Podívejte se na Kissingera. No, jejdama ne. Ve 100 letech, panečku, chlapík. No. Furt ještě komentoval dění. No. Ten rozhodně netrpěl demencí. Mm-hmm. Jo? Takže zase demence ze své podstaty, toho slova vůbec, co to je? Demens, někam spadnout, přijít o něco, přijít o část mentálních schopností. To, o čem jsme se bavili, to, že někdo má prostě IQ 150 a mluví 10 jazyky a má načteno knihovnu o 1000 svazcích a viděl celý svět a tak tam, když potom prostě... Ale i takový člověk samozřejmě zdementní, ale ono to na něm nepoznáte, ono se to nějak neprojeví. Uh-huh, jo? Uh-huh. A takový ty běžný třeba testy, které se dělají, tak prostě ty lidi udělají normálně na plný počty. Řeknete, on nemá demenci. No, on třeba nějakou demenci má, protože už na tom není tak, jak on na tom byl, když byl na tom úplně nejlíp. Jo? Jo. To, si pamatuju, že jsme se přeli s jedním kolegou, když jsme posuzovali, a to je jedno, ale posuzovali jsme kdysi jaksi dobře adjustovanýho a významného člověka, a on říkal, no, Didvo není dementní, protože on si pamatuje, co dělal a že to dělal. Já říkám, je dementní, protože když si vezmeš, jaký post ten člověk zastával a jak se teďka projevuje a co je schopný mentálně řešit a co není a čemu rozumí a co už je nad jeho síly, no tak samozřejmě, že spadnul. Ale tím, jak na tom byl hodně dobře, tak mu to pořád jakoby v takovém tom prvotním kontaktu, takovým tom povrchním, stačilo, aby tak společensky tu jako uhrál. No?
Další veliký téma, který vnímám, já jsem teď ve věku, kdy sleduju, jak kolem mě řada mých přátel pochovává rodiče, doprovází je k té smrti a mnohdy mají přístup, hlavně ať nám tady dědeček, babička vydrží úplně co nejdéle. A já teď možná řeknu svatokrádežnou větu, ale snažím se takhle koukat i na svůj život, i na svůj konec. Říkám si, nemusí to být nutně dlouhý, ale ať to má co nejdýl nějaký smysl a nějaký obsah. Jestli si jako můžu prosím vás vymýšlet teda. Víte, tahle otázka, kterou jste mi dal, je pro mě dneska hrozně osobní. Já jsem ani nevěděl, jestli dorazím, ale mě přes 14 dny zemřel tatínek. To upřímnou soustrast. To je, ale já to neříkám proto, abych jaksi to, ale tatínek byl lékař, známý psychiatr, dožil se 83 plus, v říjnu bylo 83 a zemřel tím stylem, že když odambuloval, on ještě jeden den chodil do práce, tak po cestě z práce se mu udělalo špatně a dostal infarkt a umřel. Měl samozřejmě své nemoce a tak, ale prostě takhle to bylo. No, já se nechci rouhat se svojí smrtí, ale jestli si můžu vybrat, tak takhle já bych si to psal. Samozřejmě, když mi to sestra volala, tak člověka to zasáhne a tak, ale já jsem první, co mě napadlo, že je to dobře. To je moudrá reakce. Protože vím, že jestli by něco nechtěl, tak by nechtěl někde ležet a být nemožný a přebalovaný nemoc to ovlivnit to, co se s ním děje a nemoc pracovat. No? Jsem to teďka vždycky, když jsem někde vykládal, tak něco třeba pro veřejnost neodbornou nebo tak, tak jsem říkal, že jak si pracovat se dá dlouho, protože německý psychiatr Oswald Bumke pracoval a ordinoval ještě den, kdy umřel. Tak teď budu říkat, a můj táta taky. Jo. Tak prostě. Jo. Takže. Víte, Miroslav Zikmund, když jsme říkali fakt v té osobní rovině, kde si toho moc cením, a kde si myslím, že to jsou důležité věci, co si říkáme. Miroslav Zikmund, já jsem s ním mluvil krátce, než jsem odjel na svoji velikou výpravu do Antarktidy a on umřel v noci, kdy já už jsem letěl pryč. A tím pádem poslední, nebo jeden z posledních, kdo se s ním potkal, byl Mirek Náplava, můj letitej kamarád. Společně jsme psali knížky, točili filmy právě s Miroslavem Zikmundem. A Mirek mi vyprávěl a pak to napsal i v jednom jako nekrologu nebo v jednom textu, že to, co Miroslav Zikmund řekl jako na jejich vlastně posledním setkání, bylo, že je všechno v nejlepším pořádku. Že už věděl, že odchází, že už věděl, že už tam není z jeho strany aktivita a že byl srovnaný s tím, že takhle to je vlastně správně. Když už nejsem schopen té aktivity, tak co bych tady jako dělal, pro mě to už, já už tady pro sebe nutnej nejsem. A je na těch, co tu zůstanou, aby se s tím pokousali, aby to zvládli, aby to unesli. Ale já už tady být nemusím v tu chvíli. A tohle mě přijde jako veliký a taky se s tím snažím to pracovat. To je ten krásný a optimální, řekl bych, průběh tohle. Býval, oni už dneska mladí kolegové vůbec tu latinu moc neberou a tak, ale ještě dřív se objevovalo v chorobopisech normálně, když ještě byly psaný tak jako rukou a tak, nebo na stroji. Tedium vitae, unava životem. Že prostě ty lidi už nemají pro co žít, že už si odžili to, co potřebovali. A že už jsou tak jako srovnaný s tím, že co tady potřebovali vyřídit, zažít, prožít, udělat, zanechat. Jsou eskimánská společenství nebo inuitská společenství, kde když inuita zacítí, že ten konec je blízko, tak se sebere a odejde. A už ví, že skončí. V Mongolsku, mongolští pastevci, ještě jsou místa, kde to stále funguje, se zve příbuzenstvo, je osobně účasten na svém karu, na své pohřební hostině, se všemi se rozloučí, dořekne, pojmenuje. Takový ty díry taky kopou některý národové, že jo, si kopou takový ty umlčí díry, do kterých se odeberou a pak se tam sednou a čekají, až to přijde. Páni, to může být takhle pěkně dlouhý umírací čekání. Díra. To mě víc baví ten výlet do té pouště doby teda. Ale my ne, takže tohle je samozřejmě jaksi taky ten pocit té naplněnosti a toho, že už je ten život tak těžký, že už mi nestojí za to prostě, že už tak jsem jako připravený, tak to je ideál. Ale vy jste říkal takový to, že ať se postarají ty, co tady zůstanou.
To je takový problém, který zase dřív nebyl. Dneska ta doba je tak jako překotná, tak se ty věci mění. Dřív jaksi to byla výjimka. Dneska je to čím dál tím častěji. Já ještě úplně nevím, co máte na mysli. Já vám to chci říct. Čím dál tím více setkáváme s těma starýma lidma, kteří tu zůstanou sami, kterým všichni můžou. Kteří přežijou ty své děti. Jo. Ty už se nepostarají. No, já jsem myslel i takový, aby se postarali jako o sebe, že když já umřu, jo? Tak je na vás, co zůstáváte, abyste to zvládli. Čím dál tím častěji se setkáváme s tím, že prostě, a jsou to hlavně takový fenomen takových těch starých žen, že prostě oni přežijou všechny svoje prostě manžela. Samozřejmě ten zemře někdy, já nevím, když je 60 nebo tak. Děti odejdou a teď třeba přijde taková, pošlou jí třeba z nemocnice, řeknou, babička je depresivní. A teď si zeptám, no a tak co, tak manžela, no to už nemám 30 let. Děti, no ty už mi umřeli, to je, vnoučata máte, no buď to nemá, nebo třeba řekne, no někde v Austrálii žije vnučka, já se vůbec nestýkám. A pak si řeknete, a ona řekne, a nějaký kamarádky, no ty jsou všechny po smrti, mě už všichni umřeli. Tak vlastně, jako, z čeho má být šťastná? Ona je nemocná, nemůže třeba chodit z důvodu zdravotních, nemůže, nečte, protože už nevidí. Z tohle se těžko doluje motivace k životu. No jasně, jako to, žádná, inspirace k to žádná tabletka nezmění samozřejmě. To je jako prostě... Co s tím? No... To je vlastně velmi nefér otázka, obzvlášť směrem k lékaři. Složil jste Hippokratovu přísahu. No tak někdy, halt, jako já si pamatuju na jednoho pana docenta, co mě učil ještě na fakultě, pak jsem se s ním potkával i když už jsem pracovala. A Milan Jaroš vždycky říkal, proti přírodě se nedá bojovat do nekonečna. To bylo takový jeho motto. OK, beru. Ono to nejde, no je konečno. Prostě nejde, čím dál tím ta medicína umí toho víc, ten život prodloužit a zachránit a tak. A zrovna dneska jsem čet tak jako takový nějaký článeček, tak já vždycky tak jako jenom tak zabrousím, o čem to bylo. A že soud, nejvyšší ústavní, teď si nejsem jistý, prostě řekl, že to, že doktoři zjevně nevyléčitelně nemocnou dívku, ženu, to je jedno, u který nebyla šance, kdyby prostě napojili na áru, na umělý dýchání a další podporu základních funkcí, že by to prostě její život nějak nezlepšilo, ne, že by ho to možná prodloužilo, ale bez šance na nějaké uzdravení. A že jsou situace, kdy prostě se musíme sklonit před tím, že ten život je konečný, a že i když medicína by něco třeba dokázala, takže by to nebylo ku prospěchu. A to je, a to tak prostě je. Těch, a jsou na to i judikáty dneska vysokých soudů, že za každou cenu prostě zachraňovat a resuscitovat a tak, že to vlastně, že si musíme říct, že nějaké možnosti ta medicína má, ale aby to mělo nějaký smysl. Jo. Ono to je možná i o tom, jak teď bylo to dlouhé období té vyhoštěné smrti, té hry na nesmrtelnost, kdy jako se o tom nemluví a je to nefér o tom mluvit a připomenout někomu, že taky umře, bylo takový jako ten neslušný, tak by asi bylo dobrý začít vracet do těch našich úvah i to, že každý náš život je konečný, všichni umřeme, všichni, koho známe, všichni, kteří nám jsou blízcí, dřív nebo později umřou, a tím pádem i s tímhle začít pracovat ve svých jako nějakých plánech, mentálních prostě projekcích a podobně. Co téma těch chlapů, co konečně důchod a oni pak najednou neví nebo co. Ještě dřív, přesně tak, jsem zbytečný, nikdo mě nechce, nemám co dělat, nemám jak fungovat a pekelný období přichází najednou. Řekli jsme si, že začít si kopat jako tu umírací díru, že to není jako úplně ideál, ne. No, asi se z toho nepodělat úplně, jako no jo, děda nebo babička, oni už se chystají, nakonec nám sepisují, co máme udělat. To je dobře. To je prozíravý. To je správně. To je jasně, že jo. No. I protože já budu mít pak klid, že si řeknu, tak aspoň tohoto nemusím starat. Ano, to je to takový,
A taky dokud to jsem schopen sepsat. Je prostě dobrý být dělat. Připraven, abych pak nebyl překvapen. I ty vnoučata. To určitě aby ne. Ani sebe, ale ani ty děcka nepřipravil o tu krásnou... Prostě to, že rád jezdím k moři, neznamená, že tam sebou nemůžu vzít vnoučku. Toto je pro dnešek vše. Věřím, že případné obavy ze stárnutí a smrti jsem vám zmírnil, hlavně díky mému hostu, primáři Richardu Kromholcovi. A pokud si chcete rozhovor poslechnout celý a navíc bez reklam, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Tam vás čekají také bonusové materiály, speciální nabídky a hlavně kompletní archív i předchozích rozhovorů, a to všechno bez reklam. Mějte se krásně, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.